Nazdar lidi, jsem Martin Barna, online výživový coach. Zaměřuju se na nabírání svalové hmoty a hlavně na hubnutí tuků a dlouhodobou udržitelnost. Lidi se mě občas ptají, proč netočím hejtové videa na cukr, tak jako někteří výživový kuru. Je to proto, že já se snažím lidi spíše edukovat, než je strašit. Jo? Já se snažím nehledat zlo a strašáky v něčem jiném a přihazovat vlastně odpovědnost na to, že třeba cukr je zlý, tak ten mi škodí, ale spíše učím lidi převzít sami odpovědnost za sebe, za vzdělání, za výsledky a za nějaké té volby. A učím vlastně klienty učinit takzvané edukované volby, kde oni si sami zvolí, jestli třeba zrovna dnes je vhodný čas dát si třeba tu tyčinku, nebo by bylo lepší si dát třeba nějaký salát a tak dále. A to na základě nějakých priorit a nějaké hierarchie, které odpovídají samozřejmě stavu vědeckého poznání k dnešní době o té výživě. To znamená, když zjednodušeně řečeno klientovi dám cíl na jezmi takové živiny třeba bílkovin, takové živiny ve vláknině, přednostně je z nespracované čerstvé potraviny a máš nějaký kalorický strop energetický, tak to automaticky ohraničí i ty cukry nebo sacharidy. Protože ty mají prostě na gram 4 kalorie, to znamená, když vám omezím kalorie, omezuje automaticky i ty cukry, sacharidy a s tím i ty tuky. To znamená, Dá se říct, že tedy ten systém je autoregulační a ti lidé s tím problém nemají. Mimo to vidím těm lidem na stravu přímo v kalorických tabulkách, to znamená, já v podstatě kromě těch čísel tam vidím i samozřejmě ty konkrétní potraviny, co ten člověk jedl. Vždycky je to individuální, ale je nutné si uvědomit, že prostě pokud budete hledat problémy někde jinde než v sobě a ve svých rozhodnutích a ve svém vzdělávání, tak potom pravděpodobně toho úspěchu nedojdete. Takže pozor na to, je důležité Taky si uvědomit, třeba co se týče sladidel. Prosím vás, lidi, to, že budete sladit medem, nemění nic na tom, že med má taky cukr. Jo? A prostě, jestli vy si nedáte kostku bílého cukru, dáte si lžičku medu, tak já neříkám, že ten med nemá třeba nějaké další mikroživiny navíc a tak dále. To je všechno v pořádku, ale nic nemění na tom, že jste stejně přijali cukr. To znamená, měl jsem od klientky ještě dotaz ohledně sladidel a slazení. Je důležité si uvědomit, že u těch sladidel vlastně cokoliv, co není uměle slazené, tak tam bude mít pravděpodobně pro mě nějaký cukr. Takže ať už je to med, nebo nějaký syrup agave, nebo nějaký syrup čekankový a tak dál. Tak třeba má to nějakou vlákninu navíc, což jak víme je super, ale ve výsledku vlastně stejně, když si to tam dáte, tak to má nějaké ty kalorie nebo nějaké ty cukry. Jo? To znamená, že zase prostě nějaký ten cukr tam bude, ale je to prostě o té míře. To znamená, že je obrovský rozdíl, když nějaký člověk má hodně cukru a neomezuje vůbec nic ve stravě, Nejí bílkoviny, nehýbe se, je obézní, má vyloženě velkou nadváhu a konzumuje velké množství cukru takhle. A je rozdíl člověk, který má jasně omezený kalorický rozpočet, hubne, má rozumný tělesný tuk, cvičí, je sportovec a zvlášť, když je sportovec a hodně sportuje, a má tam v tom mídělničku vyváženém nějaké cukry. To je obrovský rozdíl, lidí. to si prosím vás uvědomte. Pokud byste měli zájem, můžeme ten cukr rozebrat více. Taky k tomu mám určitě co říct, ale hlavní je pro vás tohleto, jo? Takže v přiměřeném míře je to v pohodě. A co se týče potom ještě, měl jsem ještě jeden dotaz od klientky, co chci rovnou tady zhrnout, bylo to ohledně pití vody, že se nesmí pít během jídla nebo před jídlem po jídle. Pít se může, kdy chcete lidi, prosím vás. Píte během jídla, před jídlem, po jídle. Nepotřebujete to na žádné mililitry stoprocentně. Důležité je, abyste na den napili dostatek vody, dostatek tekutin jako celkově. A pokud cvičíte, tak samozřejmě ta spotřeba bude větší a na trénink si třeba vemte ještě nějaké pití navíc. To znamená snažit se průběžně během dne dostatečně hydratovat a pít. Naopak, třeba co se týče nějakého omezování pití během jídla, mi nedává smysl, zvlášť když míte třeba hodně vlákniny, protože tam potřebujete s tím dostatek tekutin, jinak se cítíte jako by na fouklý bloutit. Tak, takže určitě za mě takto. Mm, ale pokud si k tomu použijete jakoukoliv metodu, třeba z nějakých, jakýchkoliv svých důvodů, že to budete mít lepší pocit, že vám to řekl nějaký guru, tak si klidně píte, prosím vás, 400 ml před jídlem, potom třeba nepíte po jídle, nebo jakkoliv vám to navrhne. Pokud mi splníte to, že napijete za den dostatek tekutin, se mnou je to v pohodě, nemám s tím naprosto žádný problém a respektuju to. Takže, OK, další video příště a mějte se, přeji pěknou neděli, be effective.